aspoň, že mu říkají Katangové. V Praze mu říkají Katangu 5. Lajonství Katangový je valachem plemene český teplokrevní po 814, Katango C, matka po 2748, Gotvar Raší. Ze včerejška mají na svém kontě 49,5 bodů. Jak to, odešel čistě? Nemají, má plnej. Neměl, šel čistě. Byl dekorovaný. Dobrý, ne? Nelíbí se ti? Jo, ne. Co? Jo, dobrý. Thank you.